No, jako u nás, jo. Tohle mi dej za ten sejna. No, vepsí zase. No, musí. Tak to tady nezní. Ježiš. Pojď ven. Zlámaný nohy. Musí spocený nohy, ne? Jo, to musí být v těch botičkách, ne? Takhle nechám dát položky. No, to zase asi... na vědržku. Tak sundáme, když oni jsou ještě větší tyhle ty boty, víš? By se taky nenabral trošku. Znamená prostě, hele, cožte, ta noha moc neroste. Já jsem koupila dvojité botičky. Nejsou přes dvojka. To vždycky kupuje větší, když mají vyšší národ, může mít, víš. To nedošlo, oni vypadaly velce. No, tak mi vždycky brnkni, prosím tě. Tak mi zavolej, když nebudeš Ukažte vědět. tě. Co, další jsem neviděla, jak jsem volala, Tak, viď? takhle, ano. Je, to mi učíš teda hezký věci. Ale Maminko, teda. to je jenom na některý, vy. Hele, co ty tam zase děláš? Chceš jim to zničit? To nezničí, to už zničila Tereza. Je to takové jako... Ježišmarja, ten balíček už je tam jako... Bavno, viď? Ty mě takhle raz. Bum! Máno, on snížil celý strop, tady to, ale chtěl zachovat tu linii prostě toho rapida, aby to Tak si dobře rozmyslel, co budu povídat. úplně prostě hardcore. Až už bez větší. To se jako fakt povedlo, ale je to úplně civil, Má tam vlastně zadní vejfuky z toho, ze silnice, z motorky. co to dělá?